Tipsport Extraliga ledního hokeje se pomalu, ale jistě blíží do svého finále. Nás ke konci sezony napadlo zamyslet se nad tím, co kdyby i v české extralize existovaly individuální trofeje podobně jako v kanadsko-americké NHL. Hart Trophy pro nejužitečnějšího hráče, Norris pro nejlepšího beka či Vezina pro brankářskou jedničku. V tomto videu si tedy zkusíme takovéto ocenění přirovnat pro letošní sezonu extraligy. U každé trofeje vybereme 3 nejlepší adepty z extraligy, porovnáme jejich výkony a nakonec vyhlásíme vítěze. Co uvidíte v dnešním videu? Jednotlivé individuální ocenění, top 3 adepti z extraligy a vítěz trofeje. Abychom hned na začátku nerozpoutali velké emoce, pojďme se nejdříve zaměřit na taková ocenění, u kterých není třeba žádného subjektivního rozhodnutí. Jinak řečeno, čísla nelžou. A je hned několik ocenění, kdy vítězem se stává hráč, který dominuje v nějaké statistice. William M. Jennings Trophy. Individuální trofej, zkráceně známá pouze jako Jennings Trophy, se uděluje každoročně brankáři nebo brankářům, kteří odehráli alespoň 25 utkání za tým, který v průběhu sezony inkasoval nejméně gólů. 3. místo Roman Will, Dynamo Pardubice. Nejvíce zápasů z naší top trojice odehrál právě zkušený brankář Pardubic, Roman Will. Ten ve své 3. sezóně v Pardubicích odkytal v základní části 37 utkání, ve kterých si připsal úspěšnost zákroků 91,39%. Dohromady brankáři Pardubic dostali v letošní základní části pouze 126 branek, což dělá z Romana Willa pomyslného bronzového medailistu. 2. místo Ondřej Kacetl, Oceláři Třinec. Již 34letý Phantom Playoff letos odchytal výbornou základní část, kdy dokázal pokrýt 91,71% střel, které na ní mířily. Společně s Markem Mazancem pak v letošním Třinci, který v základní části rozhodně neexceloval, pustili za záda pouze 123 střel. 1. místo Josef Kořenář, Sparta Praha. A majitelem Jennings Trophy by se pro letošní sezónu stal spartanský brankář Josef Kořenář. V základní části konzistentně šlapající mašina jménem Sparta Praha vyhrála pohár Jaroslava Pouzara o 13 bodů. A i v kolonce obdržených branek se nakonec zastavil rozdíl mezi 1. a 2. místem na čísle 13, kdy Sparta v letošní sezóně obdržela pouze 110 branek v 52 zápasech. Rocket Richard Trophy. Ocenění, které NHL každoročně uděluje hráči s nejvíce vstřelenými góly v základní části. 1. místo je v této anketě poměrně jednoznačné, avšak 2. místa, a tedy držitele stříbrné medaile, máme hned 2. 2. místo Oskar Flynn, Bílý tygři Liberec. Odchovanec Mladé Boleslavi se postupně v dresu jejího největšího rivala z Liberce stal jedním z lídrů ofenzivy. Dokázal to i letos, kdy ve 49 zápasech dokázal vstřelit 24 branek. O budoucnosti českého reprezentanta se v poslední době napsalo mnoho, a tak uvidíme, kde bude střílet góly v následující sezóně. 2. místo Jakub Flek, Kometa Brno. O 4 zápasy méně potřeboval ke vstřelení 24 gólů mistr světa z Prahy z roku 2024, dlouhodobý reprezentant a jeden z nejrychlejších hráčů extraligy Jakub Flek. Ten jako správný kapitán vedl ofenzívu Komety, kdy dokázal i 23krát na gól přihrát a umístil se tak na 4. místě, co se týče celkové produktivity soutěže. 1. místo Ondřej Beránek, Karlovy Vary. Ještě o 6 gólů více než zmíněné duo dokázal vstřelit také zlatý medailista z loňska Ondřej Beránek. Stal se tak prvním hráčem od sezony 2021-2022, kterému se podařilo pokořit tuto hranici úctyhodných 30 gólů za sezonu. Pomyslným vlastníkem Rocket Richard Trophy se tedy naprosto právem stává právě on. Art Ross Trophy. Toto ocenění patří mezi ty vůbec nejprestižnější, které může jakýkoliv hokejista v NHL během své kariéry získat. Uděluje se hráči, který v základní části nazbírá nejvíce kanadských bodů, tedy součet gólů a asistencí. 3. místo Filip Chlapík, Sparta Praha. Ten si během své celkem již 3. kompletní sezóny za Spartu dokázal připsat 48 bodů za 15 gólů a 33 asistencí. Zejména v poslední části sezony jeho forma rostla, kdy v úderné formaci se Špačkem a Horákem tvořili asi nejnebezpečnější útok celé soutěže. 2. místo Ondřej Beránek, Karlovy Vary. A máme ho tu znovu. Po prvenství v kategorii střelených branek se i v celkovém bodování dostal Ondřej Beránek na bednu. V 51 utkáních zaznamenal celkově 30 gólů a 20 asistencí. A ještě dlouho, konkrétně do 3. třetiny zápasu posledního kola mezi Mladou Boleslaví a Kladnem, to vypadalo, že by mohl obsadit 1. místo i v této kategorii. 1. místo Eduard Stralmax, Rytíři Kladno. A jsme u toho. Art Ross Trophy by pro letošní sezonu přebíral lotyšský útočník z Kladna. Ten si během
posledních necelých 10 minut třetí třetiny posledního utkání na ledě Mladé Boleslavi dokázal připsat neuvěřitelných 5 kanadských bodů, což ho vyšvihlo právě na první místo této ankety. O tu opravdovou Artros Trophy bude mít možnost bojovat i příští ročník, když v březnu podepsal kontrakt s týmem Detroitu Red Wings. Sponzorom dnešného videa je Sportzo. Druhá séria hokejových kartičiek Tip Sport Extraligy je tu, preto si pri tejto príležitosti otvoríme pár balíčkov v rámci tejto vsúky. Ak by ste chceli pokračovať na video, tu vidíte čas, avšak myslím si, že sa to oplatí pozrieť, pokiaľ ste hokejovým nadšencom. Druhá séria prináša niekoľko nových kartičiek, či už čo sa týka nových sérií. Tu už sa pozeráme na niektoré z nich, napríklad Dominik Lakatoš alebo Slovák Silvester Kusko. Máme tu aj mladé talenty, ako napríklad Max Pšenička, ako rookie Matej Pavlovič, ďalší Slovák, tentokrát v ďalšej novej sérii, alebo Face Off, ďalšia nová séria, ktorá je výborne spracovaná. Tu už vidíte limitovanú edíciu Powerplay a dostanete taktiež možnosť vyhrať aj super ceny, takže pokračujeme ďalšími kartičkami a opäť tu máme špeciálne Powerplay Squad a taktiež skvelú a nádhernú kartičku Jaromíra Jágra, ktorá oslavuje jeho 100 asistenciu v Českej extralige. Tu už sa pozeráme opäť na ďalšiu, napríklad novú sériu, ktorá je teda Rivali na lade. No a dokonca sme v tomto balení dostali aj druhú kartičku Jaromíra Jágra, taktiež oslavujúceho významný míľnik. Dokonca tu nájdete aj špeciálny typ kariet, ktorý teda nie je v tom normálnom tvare, ako ste možno zvyknutí, avšak aj takéto kartičky sa cenia. No a máme tu ďalšie balenie, máme tu tentokrát Premium Box. No a samozrejme tu nesmú chýbať opäť Powerplay Squady a Jaromír Jágr, samozrejme nejaká tá Face Off, ruky a dokonca prvá podpísaná karta. Ide o Andreja Nestrašila z Třinca a to je podľa mňa super úlovou. Každopádne máme tu opäť takúto limitku, čo sa týka rivalov a dokonca aj takúto minigames kartičku. Čo však musím oceniť je presne tento typ karty, ktorý je teda s logom Tip Sport Extraligy a je skutočne brutálna aj na dotyk. A nechýba tu ďalší podpis, tentokrát Marek Hrbas, taktiež Třinca. Takže toto bol náš úlovok z niekoľkých kartičiek a pokiaľ by ste si aj vy chceli otvoriť takto balíčky, tak nabiehajte na web Sportzo a máte od nás 10% zľavu, keď zadáte kód hokej netradicne 10. Užívajte kartičky, užívajte video a ja prenechávam slovo Adamovi. A teď už přecházíme k oceněním, kde určitě mnoho z vás bude mít odlišné názory, se kterými budeme moc rádi, když se rozepíšete do komentářů, proč by právě váš favorit měl v dané kategorii vyčnívat. Vezina Trophy. A pojďme znovu začít u brankářů. Vezina Trophy se dává nejlepšímu brankáři NHL, kdy čísla mohou, ale také nemusí hrát hlavní roli. 3. místo Michal Postava, Kometa, Brno. Jasná jednička Komety a brankářský objev této sezóny. Teprve 23letý brankář vlétl do extraligy ve velké parádě. Ve 42 zápasech si připsal úspěšnost zákroků téměř 92%. A kdo sleduje playoff, jistě ví, že tam předvádí ještě lepší výkony. Uvidíme, jak dlouho tento talentovaný brankář vydrží v naší republice a zda se nerozhodne jít například zámořskou cestou. 2. místo Josef Kořenář, Sparta Praha. Výborný ročník zažil i již zmiňovaný Josef Kořenář, když se stal jedničkou pražské Sparty, kde po celou dobu sezony předváděl konzistentní výkony a celkově se jeho úspěšnost zákroků zastavila až na čísle 92,5% ve 34 odchytaných zápasech. Vůbec nejlepší je ve statistice průměrně obdržených branek na zápas, když pustil průměrně pouze 1,71 střel za svoje záda. 1. místo Šimon Zajíček, Verva Litvínov. Králem brankářů letošní sezony se stal celkem jednoznačně Šimon Zajíček. Ten i přesto, že jeho Litvínov nakonec nedošel v playoff tam, kam by si jistě přál, odchytal velmi povedený ročník. Ve 29 zápasech, ve kterých se postavil mezi 3 tyče, se dokázal dostat téměř na magickou hranici 93% úspěšně chycených střel. V průběhu sezony byl hned 9krát vyhlášen nejlepším hráčem utkání a pravidelně držel svůj tým i v těžkých momentech. James Norris Memorial Trophy. Zkráceně Norris Trophy je udělována nejlepšímu obránci soutěže, když nejde čistě jen o bodový příděl, ale i o celkovou kvalitu daného hráče. 3. místo
Radim Šimek, Bílý Tygři Liberec. Právě u něj se dá říci, že sice neexceluje svojí produktivitou a ofenzivní hrou, avšak chybu ho udělat vidíte jen opravdu zřídka. Zkušený borec s více než 200 zápasy v NHL se řadí mezi nejspolehlivější obránce české národnosti a právem se řadí mezi nejlepší obránce České ligy. Druhé místo Tarmo Reunanen, Karlovy Vary. Zde už míříme o dost ofenzivněji. Bývalý hráč New Yorku Rangers skvěle zapadl do karlovarské energie a po celou sezonu naháněl Aarona Irvinga na prvním místě produktivity. Nakonec si připsal v 50 zápasech 5 gólů a 27 asistencí a patřil mezi pilíře západočeského klubu. První místo Aaron Irving, Sparta Praha. Jak už jsem lehce nakousl u druhého místa, pomyslným držitelem Norris Trophy se nemůže stát nikdo jiný než kanadský back Sparty Aaron Irving. Tomu se v letošní sezóně povedlo téměř vše, na co sáhl, a i když fanoušky chvíli napínal, nakonec pokořil střelecký rekord z pomezí obránců, a to konkrétně svými 21 vstřelenými brankami. K těm dokázal přidat ještě 15 asistencí a stal se tak i nejlepším obráncem celé soutěže, co se týče kanadského bodování. Vévodil poté i dalším statistikám, jako je například plus minus, úspěšnost střelby, využité přesilovky či vítězné góly. Calder Trophy. Calder Trophy se v NHL tradičně uděluje nejlepšímu nováčkovi za soutěžní ročník. Zpravidla to bývají mladší hráči, kterým se podaří vniknout do ligy ve velkém stylu. Avšak někdy se do top 3 dostanou i starší hráči, jako byl například Dominik Kubalík v roce 2020. Třetí místo Adam Měchura, Škoda Plzeň. Teprve 22letý urostlý útočník prožil 3 roky v zámoří, kde nastupoval převážně v juniorkách. Po letošním návratu do Česka se však parádně uchytil právě v Plzni. Během 34 utkání, do kterých nastoupil, si zaznamenal 13 gólů, ke kterým dokázal přidat ještě 11 asistencí. Druhé místo Tomáš Cibulka, Motor České Budějovice. Teprve 21letý bronzový medailista z mistrovství světa do 20 let v roce 2024 přestoupil před sezónou zpátky do Česka po několika letech strávených v zámoří. A nutno říci, že tato volba se zatím jeví býti tou správnou. Sebevědomý mladý obránce si ve 44 zápasech připsal 6 gólů a 14 asistencí. Ještě lépe hrál pak v playoff, kdy v 9 zápasech hned 7krát dokázal bodovat. První místo Michal Postava, Kometa Brno. Toto jméno jsme již dnes také skloňovali a není se čemu divit. Výkony Michala Postavy často udivovaly nejednoho diváka i experta. Ve svých teprve 23 letech ukazoval po celou dobu sezony naprostý klid mezi 3 tyčemi a i díky němu se nakonec Kometa dokázala dostat ještě na 4. místo základní části. Calder Trophy pro nejlepšího nováčka letošní sezony by tak zcela po zásluze mohl brát právě on. Selke Trophy. Dalším ne tak známým oceněním, které má však v NHL poměrně velkou váhu, je Selke Trophy. Toto ocenění se každoročně předává nejlépe bránícímu útočníkovi v NHL. Třetí místo Pavol Skalický, Mladá Boleslav. 29letý slovenský křídelník zažil vydařenější ročník, než byl pro něj ten předchozí. V 51 utkáních zaznamenal 27 bodů za 11 gólů a 16 asistencí. Jeho velkým přínosem však není pouze hra dopředu. Z pomezí všech útočníků v extralize se umístil na 2. pozici v Radegast indexu. Většinu sezony strávil na prvním oslabení, kdy skvěle a obětavě zblokoval 63 střel. Druhé místo Jakub Flek, Kometa Brno. Skvěle bránícím a přínosným útočníkem je bez pochyby i Jakub Flek. Kapitán Komety vyniká v únicích v oslabení, vyhraných defenzivních soubojích i produktivitě, kdy si, jak už dnes bylo řečeno, připsal 47 kanadských bodů. První místo Jiří Černoch, Energie Karlovy Vary. Skvělé výkony na obou stranách hřiště letos podávala dlouholetá opora a kapitán Varů Jiří Černoch. Ten opanoval mnoho defenzivních statistik, kdy byl nejlepším útočníkem soutěže například v počtu zblokovaných střel, ale i v již zmiňovaném Radegast indexu, což je statistika, která bere v potaz statistiky zblokovaných střel, hitů a plus minus. Navíc ani produktivitou letos Jiří Černoch rozhodně nezahálel, kdy v 50 utkáních vstřelil 14 branek a k tomu přidal 31 asistencí. Jack Adams Award. Prvním oceněním, které jde tak trochu mimo let, je právě Jack Adams Award. Tato cena je pro nejlepšího trenéra sezony. Třetí místo Kamil Pokorný, Kometa Brno. 57letý stratég přebral funkci hlavního trenéra v červnu minulého roku a až do dnešního dne se mu podařilo vybudovat silný a účelný kádr s nepříjemným stylem hokeje. Druhé místo Tomáš Martinec, Mountfield Hradec Králové.
Kouč hradeckého Mountfieldu je dlouhodobě spjatý právě s tímto klubem a letos se mu podařilo získat v hektickém závěru koncové 4. místo v extralize. Hradci se na tuto pozici podařilo dostat nakonec díky skvělé poslední třetině sezony, kdy v 18 zápasech hned 12krát dokázali zvítězit a i díky tomu nakonec předskočili Pardubice a o pouhé 3 body se na druhou pozici dostali. První místo Pavel Gross, Sparta Praha. Jack Adams Award by za nás v české extralize měl získat právě Pavel Gross. Zkušený kouč vede pražskou Spartu od minulé sezóny a právě v té letošní se mu podařilo najít spoustu automatismů, které Spartě perfektně fungovaly. I díky němu nakonec Sparta dotáhla svoji cestu na první místo základní části a převzala pohár Jaroslava Pouzara. Hart Memorial Trophy. A přecházíme k poslednímu a pravděpodobně nejsledovanějšímu a nejprestižnějšímu ocenění vůbec. Hart Trophy je udělována každoročně nejužitečnějšímu hráči soutěže, tedy hráči, kterého výkony mají největší vliv na celkové působení svého týmu. Třetí místo Ondřej Kaše, Verva Litvínov. Byl by skoro až hřích nezmínit v celém videu jednoho z nejlepších hokejistů, kteří bruslí po českých ledech. Právě tím je mistr světa z Prahy z roku 2024 Ondřej Kaše. Určitou část sezony se sice trápil se zraněními, když ale nastupoval v plné síle, byl opět famózní. Ve 44 zápasech si připsal 41 bodů a patřil mezi klíčové hráče Litvínova. Druhé místo Roman Červenka, Dynamo Pardubice. Mezi prvním a druhým místem jsem se dlouho rozhodoval, avšak nakonec se na druhém místě umístil právě kapitán národního týmu Roman Červenka. Ten se po aklimatizaci naplno uchytil a v 50 zápasech základní části zaznamenal 46 kanadských bodů. Platný byl na přesilovce, kdy svými zkušenostmi sbíral spoustu bodů za góly, ale i za přesné nahrávky. První místo Ondřej Beránek, Energie Karlovy Vary. A právě nejlepší střelec celé soutěže získal i Hart Trophy. V jeho prospěch nakonec rozhodl fakt, že jeho přínos pro karlovarskou hru byl naprosto klíčový, když společně s Jiřím Černochem byli nepostradatelní a bez nich by tento klub byl o mnoho slabší. Mistr světa z Loňska to potvrdil i 50 body v 51 zápasech. A jak byste jednotlivá ocenění rozdali vy? Změnili byste u některých anket pořadí, či dokonce přidali i úplně jiné jméno? Budeme moc rádi, když se o to s námi podělíte v komentářích a zanecháte také like či odběr. A to již bude pro dnešní video všechno. Já se s vámi tímto loučím a těším se u dalšího videa. Ahoj.